určitě. Koučeníčko? Bude? Samozřejmě, cigaretka. A do levýho nebo do pravýho koutku? Do pravýho. Do pravýho dneska. Jo. Tam to dostáš, pěkně, než to zapálíš, ne? Lighter? V pořádku. Všechno v pořádku, brambory jsou v řádku, jo? A Ať je Sparta. Voda? On superkovaný jako hovado, vole, řekneš Sparta, ani se nevozve. Gin? teplá. Dáme tohle. Studený. Tohle je jiná. Melouny, Roušku. Melouny. Melouní. Je farmár bílý? Je? No, pivečko. Co to je tohle, Eda? Promiň, ještě něco. Je. Eda, plíce trošku bolí. Stačí. Eda, pusinku. A závěrečná. Omé, tam se blíž. Stačí.